Program plesů začal již tradičním úvodním slovem hlavních organizátorek Adely Pjatkové a Terezy Kepertové. Dvě vystoupení předvedl taneční pár Petra s Natanem. Stejně jako v minulém roce, k poslechu a tanci hrál Big Band Horáček Swing Orchestra. Co je nejzajímavější cenou v soutěži s losem? Od studentského spolku si bylo možné zakoupit trička s fakultními motivy, k nahlédnutí byly archiv fakultního časopisu Humr. A jaká kapela na plese zahrála v druhé polovině? My jsme kapela Civilní obrana, přivedli jsme vám zahrát z Čáslavě. Před půlnocí byly předány hlavní slosovací ceny iPod, poukaz do fitness Kotva a fritéza od firmy RM Gastro. Přejeme vám spoustu zážitků s touto